Letošní sezóna České Tip Sport Extra ligy bude obzvláště na hráči z NHL, kterým nová sezóna zámořské soutěže začíná až nejdříve v prosinci. A tak se někteří rozhodli začít ročník alespoň na první dva měsíce v domovské soutěži. Kdo nám vlastně naši soutěž obzvláštní, na ty nejzajímavější jména se podíváme v dnešním videu. Já jsem Libor a vítám vás u dalšího videa na kanále Hokej Netradičně TV. Libor Hájek, HC Kometa Brno. Kometa ohlásila své posily ze zámoří prakticky až jako poslední. Moravanům pomůže 22-letý obránce a odchovanec brněnského hokeje Libor Hájek, který v současnosti hájí dres New Yorku Rangers. U Rangers se zatím mladý obránce bije o své místo. No třeba říci nebýt zranění už by byl možná tak dvě sezóny stálicí hlavního kádru. I tak jde o perspektivního mladíka, který ambicioznímu klubu z druhého největšího českého města rozhodně pomůže. Hajek byl vždy spíše ofenzivně laděným obráncem, což se v zámoří trošku vytratilo. I tak ale věřím, že hlavní trenér Brna, tedy Libor Zábranský, mu bude dávat spíše pokyny směrem ku předu a defenzivnější úkoly připadnou na jiné hráče. Jakub Zbořil, HC Kometa Brno a u komety ještě zůstaneme a představíme si jejich druhou a také poslední posilu ze zámoří. Znovu to bude na post obránce a znovu se jedná také o jejich odchovance. Jedná se o 23-letého zadáka Bosnu, který ale vá toho ještě moc nepředvedl. Jako byl považován za velkou českou naději v defenzivních řadách, vždyť byl na draftu na skvělé 13. pozici. Dokonce předčil i Matthew Barzala nebo Sebastiana Aha, kteří jsou již nyní velmi výraznými jmény nejlepší hokejové ligy světa. Rus Bořila se ale zpomalil a místo u si ne a ne vybojovat. U Medvědů má ještě smlouvu na následující ročník, no snad se mu poštěstí dá o sobě vidět i v hlavním týmu a rozšíří tak českou kolonii v hlavním kádru. Pro Brno jde ale i tak o skvělou posilu zadních řad, Znovu tak jako uhájka, ale platí fakt, že je zbořil zaměřený spíše ofenzivní a dokáže sbírat kvanta bodů. Proto se předpokládá, že k sobě dostane nějakého defenzivnějšího borce a bude se soustředit na přesilovky a celkově na hru dopředu. I proto třeba klub musel opustit ve formě hostování Libor Zábranský Mladší, který je taktéž spíše ofenzivnějším typem obránce. No a řekněme si upřímně, už by těch ofenzivnějších beků bylo až moc, takže tento tak dával dokonale smysl. Filip Hronek, Mountfield Hradec Králové Znovu tu máme zástupce obránců, no a do třetice je to znovu ofenzivnější typ hráče. Jestli jsme to ale říkali u těch dvou borců na začátku, u Filipa Hronka to platí tak dvojnásob, možná i trojnásob. 22-letý odchované z radeckého hokeje je totiž za letošní ročník nejproduktivnějším českým obráncem. Za sezónu nazbíral krásných 31 bodů ze 65 zápasů. Vstřelil 9 branek a na 22 jich nahrál. Prostě lepší čísla než u některých útočníků. Hronek má navíc zkušenosti i ze seniorského mistrovství světa a předvedl více než solidní výkony a tak se řadí k našim nejnadějnějším obráncům v Česku. Pro Hradec tak jde o velmi luxusní posilu a už se těším, jak bude svou rychlostí a odhodlaností dopředu školit ostatní borce v naší extralize. Filip Zadina, HCO Celáři Třinec 20-letý útočník Filip Zadina jistě patří těm nejtalentovanějším útočníkům v Česku. I když se po Loňsku začalo říkat, že se jeho růst trošku zastavil, že to možná není až takový talent, když celý ročník strávil na farmě, letos všem ukázal, jak to doopravdy je. Zadina se po začátku letošního ročníku na farmě dočkal povolání do hlavního týmu Detroitu a rudá křídla rozhodně nalitovala. Mladý sniper se totiž chytil a vydobil si své místo do konce ročníku v hlavním týmu. Za 28 zápasů nazbíral 15 bodů, za 8 gólů a 7 asistencí na jeho, dejme tomu, premiéru a navíc v tak marném týmu, jaký letos Detroit byl, jde určitě o dobrá čísla a slušný základ do budoucna. Ocelářům může tento střelec hodně pomoci hlavně střelecky, právě to je jeho totiž nejsilnější stránka. Když má k sobě navíc borce, se kterými si dokáže dobře přihrát, je to prostě mašina na góly. Josef Kořenář, HC Oceláři Třinec. I když jednička Třince Jakub Štěpánek působí velice dobrým dojmem i v jeho pokročilém věku, oceláři se přesto rozhodli přivést na začátek sezóny mladou konkurenci. 22-letý člen organizace San Jose Sharks, Josef Kořenář, bude představovat pro Štěpánka rozhodně velkou konkurenci. Zpočátku očekávám rotaci dravého mládí a zkušeného veterána, později však uvidíme, kdo bude tou pravou jedničkou. Kořenář o dal vidět na mistrovství světa U20 v roce 2017, kdy dokázal český výběr dotlačit do semifinále. Kořenář nikdy nebyl draftovaný, i přesto se mu ale povedlo do NHL vniknout a podepsal kontrakt se San Jose Sharks. Do hlavního týmu se mu ještě nakouknout nepodařilo, je to ale i tak na dobré cestě. Kořenář na farmě podává solidní výkony, i přesto, že zrovna tato sezóna se jemu ani jeho farmářskému celku příliš nevyvedla. Sharks mají problémy v brankovišti a tak si myslím, že premiérový start na Josefa může čekat klidně už tu následující sezónu. Martin Kaut, Dynamo Pardubice 20-letý Martin Kaut, hající v NHL barvy koloréda, pomůže na začátku sezóny extraligovému Dynamu, kteří si dělají po pauze velké naděje na vysoké příčky. Kaut už ví, jaké je to za Dynamo hrát a ukázal se ve velmi dobrém světle. Po dvou letech se tak Kaut opět představí pardobickým fanouškům a ukáže, jak se hraje hokej v zámoří. Kaut už dokázal nahlédnout do hlavního týmu Koloréda, naskočil zatím do devíti zápasů a nazbíral tři body. Víc mu jich nebylo umožněno z důvodu zranění a poté přerušení sezóny. I tak v něm Avalanche vidí rozhodně do budoucna stálic jejich týmu, no a očekávám, že už v příští sezóně ukáže, začet toho loket. Pro Pardubice jde o parádní posilu, která přinese spoustu kreativity, ale i střelených branek. David Kaše, HC Karlovy Vary Bratr o trochu známějšího Ondry Kašeho, tedy David, posílí extraligové Karlovy Vary. I když jsou oba odchovanci chomutovského hokeje, ten bohužel i v české nejvyšší soutěži nepůsobí a tak si vybral Vary. Kaše má u leců z s smlouvu i na příští rok, nicméně zatím hraje spíše na farmě. Letos ale dostal možnost nakouknout o patro a u letců nastoupil k šesti utkáním a dokázal střelit svůj premiérový gol. Potkal se také tváří tvář v zápase se svým bratrem Ondřejem. Od 23-letého útočníka se nečekají nějaké velké zázraky, jako od třeba zadiny. Stejně ale věřím, že si své místo úletců může vybojovat. Klíčová bude následující sezóna, kde pokud dostane šanci, musí ji chytit za pačesy a vybojovat si novou smlouvu. Pro Vary jde ale o skvělou posilu, jde o útočníka, který působí dosti komplexně a dokáže splnit vše možné úkoly, ať už jde o práci v přesilovkách, oslabeních, v tvoření hry, ale i v střílení gólů. Takového hráče prostě v týmu chcete mít. Jakub Plauko, HC Karlovy Vary Máme tu dalšího chumutováka, no zároveň dalšího, který bude hájit dreskardlových varů. 20letý lauko je dalším velmi nadějným hokejistou, který má ambice to v zámoří dotáhnout rozhodně daleko. Na draftu na ně ukázal Boston Bruins. Do hlavního týmu si mu ještě nakouknout nepovedlo, avšak na farmě v Providence Bruins už se začínal rozkoukávat, no sezón mu zatilo zranění hned v úvodu mistrovství světa do 20 let. Lauko tak bude rozhodně hladový dokázat, že po zranění je ještě silnější a je připraven se probojovat do nejlepší hokejové ligy světa. Nejdříve ale musí položit základní stavební kámen celého úspěchu a to ukázat se na začátku ročníku ve Varech a poté přesvědčit trenéry Bruins na následujícím přípravném kempu na sezónu. Lauko bude jistě výraznou postavou v kádru energie a všichni si na něj budou muset dávat velké bacha. Toto jsou tedy ty podle mého názoru nejvýraznější posily z zámoří, avšak v extralize budou působit i někteří další hráči. Vypíchnout můžeme třeba Radima Zohornu, který letos podepsal s Pittsburghem, sezónu ale začne v Boleslavi, kde strávil poslední dvě sezóny. Ocelářům střin se pomůže ještě Lukáš Jašek, na kterého vlastní práva kusatky z Vancouveru. Na svůj premiérový start v NHL ale zatím stále čeká. Ten už má s extraligou velké zkušenosti, i když je mu pouze 23 let, odehrál dokonce 132 utkání, takže pro třinec další parádní posila. Dále tu máme třeba Matěje Chalupu, který podepsal s Chicagem. Sezónu však začne v Radci. Doma začne i junior Jan Mišák, který hraje v zámořské VHL a připravuje se na draft. Hrát bude tedy doma v Litvínově. No a nakonec tu máme Jiřího Pateru, který patří zlatým rytířům z Vegas. Tento ročník však začne doma v Českých Budějovicích, kde chytal za mládežnické kategorie a bude tak chytit záda Marku Čiliakovi. A to je z dnešního videa úplně všechno. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a do komentářů můžete napsat, na jaké téma bychom se měli podívat příště. Jestliže si ti líbí i naše další videa, rozhodně nás odebírej, klikni na zvoneček, aby ti žádné nové video už neuniklo a můžeš nás i podpořit zakoupením členství. Sleduj i naše Instagramové profily, kde můžete naleznout spoustu informací z hokejového světa, informace o videích, no a v budoucnu i další soutěže o různé hodnotné ceny. Ode mě je to už opravdu všechno a já se na vás těším u dalšího videa na kanále Hokej Netradičně TV.